Opilý muž napadl dnes odpoledne posádku pražské záchranné služby. Stalo se to na chirurgické ambulanci nemocnice pod Petřínem. Záchranáři útočníka zneškodnili pepřovým sprejem. Z ambulance pak putoval rovnou do policejní cely. 40-letý muž popíjel v jedné pražské restauraci. Po několika panácích ho začalo bolet břicho, proto ho záchranka vezla na ambulanci. Cestou byl v klidu, tam ale začal pořádně vyvádět. Mě hned za dveřma chytil a odhodil mě na zeď. Útočníka se podařilo uklidnit až za pomoci dalších lidí a hlavně pepřového spreje, který u sebe posádky záchranek nosí. Jsem se zvednul ze země a vysprejoval jsem ho. Opilec si původně myslel, že jen dostane léky a půjde domů. Rozčílil se, když zjistil, že ho čeká vyšetření. Možná se bál, že se k jeho záznamům dostane policie. Ta na něj má už nějakou dobu zatykač kvůli úvěrovému podvodu. Z tohoto důvodu bude tento agresor dodán do policejní cely a následně eskortován k soudu. Incident málem pokračoval, když dorazil jeden ze zástupců nemocnice. Tomu nevadil ani tak agresivní pacient jako přítomnost novinářů. Dejte si odchod. Ale tohle to nemůžete, ale tak. Tohle to nemůžete. Vy nemůžete. Útoků na posádky záchranek v Praze přibývá. Za letošní leden a únor už jich bylo víc než za celý loňský rok dohromady. Ve smyslu jedná o opilý nebo toxikovaný, jinak toxikovaný pacienty. Za napadení záchranářů hrozí už několik let tvrdší trest než za útok na kohokoliv jiného. Všeobecně se ale neví, že by soud nějaký takový případ dotáhl do konce. Ondřej Špalek, Televize Nova.